Úplně volný Eden Hazard, Lukaku pálí sám. Belgičané vedou 1-0. Romeo Lukaku prvním belgickým střelcem na mistrovství Evropy od roku 2000. V posledních týdnech hubne tím, že drží sendvičovou dietu, jich prý jenom 6 denně, tak teď využil prostor, který mu dal De Bruyne. To byla ta zásadní akce, De Bruyne, přechod jeden přes jednoho, vypracování, využití jeho rychlostních dispozic a tady ta předfinální přihrávka nádherná. Skvělé převzetí Romeru Lukaku levou nohou na zadní tyč, naprosto vědomý obstřel, klasicky technická střela vnitřní stranou nártu. Posílá Belgii do vedení. Kdo jiný než muž, který táhl Everton v této sezóně. I teď Lukaku, De Bruyne, i nabírá po centru, сейчас Carrasco v centru, Lukaku čuť zádi, on получает мяч i пробиває в угол. Матч з Італії, но De Bruyne, як він от здесь ушел от соперника. І як він увидел, що Лукаку подбігає этот второй эшелон атаки. І Лукаку, от вона мудрость форварду. Не сильно, но не точно. Не сильно в угол, да, точно в угол. Средней силы ударом. Ça nous met à l'aise. On décale vers Carrasco, qui préfère jouer en trait pour Meunier. Là, le centre est absolument parfait. Il vient de la deuxième ligne, Witzel. Et l'assist de Thomas Meunier. Tête imparable de la part du joueur du Zénith. Et lui aussi, il a eu des détracteurs. Il en a eu beaucoup. Et ceux-ci se tairont aujourd'hui. Axel Witzel, 71e sélection, 7e but. И вдвоем против одного Мертенс справа, Лукаку слева. Оши перед ними. Мертенс, Лукаку, выход 1-1. Удар! Гол! 3-0. Ромелу Лукаку оформляет дубль на этом чемпионате Европы. Да, это прорыв красивый.